Ahoj všichni a vítejte u mého dalšího videa a dneska tady mám opět Luboše a přednedávnou dobou mě oslovilo právě Oreo s jejich sušenkama, který máme už s mamkou třeba strašně moc dlouho rádi a já jsem se tady přizvala Luboše. Protože já jsem takový nenažraný a sní to všechno a máme tady toho fakt jakože, fakt tady jenom část, podle mě to nevím, jestli to úplně vidět, máme tady jenom část, jenomže já mám ještě dalších 9 krabic dole ve sklepě, ale o tom až na konci, protože bude taková soutěž pro vás. A co my budeme dneska dělat? Takže máme tady asi 5 takových. No to taky. A máme tady asi 5 takových disciplín. Budeme bojovat o to, kdo bude v nich lepší. Bude to asi na čas. Začneme teda první disciplínou a to je to stavění orejí na sebe. No jo, jenomže je pomocí lžičky, nebude to úplně tak jako easy, ale je to taková lžička, se kterou to podle. Co? To nedáte. No, ale jelikož si myslíme, že jsme oba trošičku neschopní, tak nám to nepůjde, ale uvidíme, jak nám to půjde. Mluv za sebe, jo? Právě, že mluvím za tebe, chápeš? Tak uvidíme, takže dáme to na čas. Ale podle mě nám to pak nepůjde. A když nám to nepůjde, tak to prostě uděláme. Sníme. No, a to jako jak se nabírá. Ježíš, Aničko. Já. Takhle. Ukaja. No, to je co, paní profesorka, bude taky mlákovat, že? Mami, uhni! A my ještě vysvětli, co děláme. Asi na minutu. Ale dívej, ale jak je. Jak si jede, víš? Teď budeme dělat takovou disciplínu, kde půjde o to, že postavíme co nejzajímavější stavbu pomocí těchto lžiček. Stavbu, prostě to nejzajímavější. Nejvyšší. Nejvyšší? Tak to nebudeme dělat stavbu, ale budeme dělat komín. Budeme dělat komín. Který si přijel. Tu si tady odtud. No, vidíš. A kde byl? Já nevím. Jdeme radši na tu disciplínu. Takže 3, 2, 1, teď. Lubí, to nemůžeš takhle, ale. Já ty tomu nerozumíš vůbec. Ty jsi marnej. Kamži, máš stejně jak já. Měla jsi bloger... 40 vteřin. No na sklad, takže. Tak možná minutu jste to mohli nějak. Tak ještě. Tak ještě! Minuta. Vítěz. Kolik jich máš? No víc než ty. Kolik jich máš? 5, 6. No tak. Má 5. 5, aha. Tady jsou všichni horší mohli co než já. Ale Aničko, proč se tam honělo po tom stole, když to měla dát do ty rýhy. No jo, měla z videoblogerku roku, nemůžeš vyhrát všechno. Máme tady druhé kolo a v tomhle kole budeme dělat co, Lubí? V tomhle kole budeme dělat takzvané Beyblady. Cože? Co to s tebe vylezlo? Beyblady. To jste jako nikdy neslyšeli. Takový chytrý. Ne, když jsem byl malý, tak to se kupovalo, že to byl takový, jak je roztočíte. No. Tak 3, 2, 1, teď. 3, 2, 1. Aha! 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 Lubí ještě. Konečně ta Aniči něco dokázala. Jaký marný, ne? Tak co máte točit? No toč. Tak půl hodiny odcházíme. Ne, máte točit sušenky. Tak to aspoň zkuste tím půlkem, jestli to ne. Půlkem, zkuste to s tím půlkem. No, lepší Lubí. No. Tak taky ne. Tak nová disciplína s půlkou. Nepadno. Orea. Takže musíte si to rozpojit a zatočit. 3, 2, 1. Lubí, ale ty to musíš pouštět na stejno. A ty... Ne. Jedno, to nemusíte. To se pozná, jestli to někdo vůbec zatočil. Lubí. Nemůžeš takhle to zhazovat. Ty nemáš chodit do mého teritoria. Hele, ty to můžeš furt dělat. Ještě zkusit. Lubí, fakt si mě naštval. Hezky. Ne!
Ale dobrý. Why you do this? It's like my competition. Já taky hraju. No dobrý, já jsem to nehrála, jdeme dál. Teď to bude těžký, protože za půl minuty, aby jsme to takhle otočili, jako se to... Jako, aby jsme je prostě rozdělali. Aby jsme je rozdělali, ale aby se ta sušenka nezlomila, protože já vždycky, když to otáčím, tak se mi zlomí a potom si to neužiju, to vnitřní, ten bílý. 3, 2, 1. Ne, to neumíš tak, Lubí, takhle to ne... Ne, nemůžeš použít pusu, Lubí, takhle to neplatí. Ne, no, nebo si ji použij, mě to nerychlejš. Stačí. Stačí? Stačí na 22. 22, 34. Kolik je to na vody? To mě tak 3-0. 2-1. Myslím, já vyhrál to první. Dobrý, já tam udělám takovou animaci vtipko, možná. Takže další disciplína spočívá v tom, že tady paní Šulcová nám připravila takový bod na stole a my se musíme snažit docvrknout tu sušenku tady do toho bodu. Tak Lubi, začni. Tak si dej bryš tu sušenku na stole. Je až na tom bodě? Mm. Přesně. No. Nic. Ne, to bylo, to je dobrý, to teď to králík se žere. Běž to ze mnou. Běž to se žere. 12 seconds later. Abyš to pomůžeš. Dej mi to. Spočívá v tom, že budeme se snažit omlékovat jednotlivý sušenky zase pomocí téhle lžičky, která by the way už jenom to mám triček, že se to musíte prostě dát jako do prostředka, aby vám to, aby to prostě se vám povedlo. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Kámo, 35. Dost. Stačí. Rozhodněte vy, kdo si myslíte, že to spíš splně. Já tady mám 3, jedna se mi nepovedla dát na talířek, takže jakoby 4 a další už je v procesu, takže 5. Já tady mám 3 pořádně a jedna už šla jako přímo na talíř, takže... Tak a to by bylo pro dnešní naší challenge úplně všechno. Myslím si, že jsme to každý tak nějak zvládli a líp. Já líp. Tak a teď už tu mám soutěž, o který jsem se zmiňovala na začátku bez Luboše, aby mě nerozptiloval. A proto, abyste něco museli vyhrát, tak musíte udělat následující. Stačí, když vyfotíte sebe nebo nějakého svého kamaráda, blízkého kohokoliv při mlékování, omlékování sušenek Oreo, dáte to na Instagram nebo Facebook a přidáte hashtag ukaž jak ty a omlékuj, anebo ve slovenštině ukáž ako ty a nebo hashtag omlékuj. Omlékuj, to je vtipný slovo. A ta fotka, kterou přidáte s těmihle hashtagy, musí být nová, originální a nesmíte ty hashtagy přidat nějaký starší fotce, takže na to si dávejte pozor a taky se můžete zapojit kolikrát chcete, můžete přidat 50 fotek, ale vyhrát může jenom ta jedna fotka. Soutěží se celkem o 50 dárkových balíčků a v každém tom balíčku bude kilo sušenek, prostě kilo Oreo, takže toho je fakt hodně, tak se určitě zapojte. No a to by bylo teda pro dnešní video úplně všechno, já doufám, že se vám líbilo, mějte se krásně a ahoj!